teď jsem se tady chytla. Ahoj, tady Suzana, vás vítám u dalšího videa a tentokrát jsou to po nějaký době zase úlovky z knihovny. Ano, zase jsem řadila v knihovnách, konkrétně tentokrát ve dvou, protože se tam objevily knížky, na které už jsem měla nějakou delší dobu spadeno, takže jsem to musela hned samozřejmě využít i naklusat tam a půjčit si to. Výsledkem mého v celku aktivního lovení v knihovnách je teda 5 přívůstků, což pro někoho není zase tak strašný, ale jak říkám, já mám doma těch knížek opravdu jako spoustu, takže 5 je hodně. Jako první tu mám knihu Zimní moře od Susan Kersleyové a sehnat tuhletu knihu, respektive tuhletu autorku v knihovně je úplně neřešitelný. Tahle kniha je novinka, myslím, že vyšla dokonce letos, ale ten důvod, proč se to nedá sehnat, ani není ten, že by to bylo jako nový, ale spíš jméno autorky, protože ona vydala slavný roman Mariana, který je jako absolutně nesehnatelný v knihovně, na to jsou brutální fronty, takže já jsem šťastná jak blecha, že jsem aspoň ulovila Zimní moře, má to krásnou obálku a vypadá to hodně lákavě. Je to takový ten román pro ženy, který se odehrává ve dvou časových rovinách. Jedna v současnosti nebo v nějaký jako moderní době a druhá v historii, konkrétně během nějakého jakobického povstání, takže nějaký 18. století. Vypadá to jako správný mix tajemná romantiky, přítomnosti, historie a nějaký jako mysterióznosti, protože ty dvě časové linie tam nejsou jenom pro do králíkům, ale určitě se budou nějak prolínat a ovlivňovat. A já mám tenhle typ románu ráda, takže na tohle se fakt hodně, hodně těším. Pak tu mám zase něco z odlišného soudku a to je Krokodýl na písčině od Elizabeth Petersové. Na tuhletu knihu, respektive celou sérii, mě přivedla jedna z mých odběratelek tady na YouTube, ale upřímně řečeno, já jsem zapomněla, jak se ta slečna jmenuje, respektive jaký má nick. Každopádně tímto jako zdravím a děkuju a na tohle jsem hodně, hodně zvědavá. Měl by to být takový ten klasický dobrodružný román, v takovým tom lehce starosvětským duchu, zkombinovaný s romantikou a s Egyptem, a co jako může být lepšího. Od románu pro ženy k psychotrileru pro ženy, tady to máme zase trošku jako z jiné stránky, a mám tady Spisovatelce od Rachel Abbottové. Mám dojem, že tohle už je třetí díl ze série jejich psychotrileru, kterou propojuje postava detektiva, jeho jméno si prostě absolutně nepamatuju. A začínat s třetím dílem možná asi není úplně nejchytřejší, ale byla to jediná knížka, která se od ní dala v knihovně sehnat, tak jsem si řekla, že to zkusím. Já mám hlavně i pocit, že ono to u nás vyšlo nějak jako divně na přeskáčku, tak nevím, třeba se pletu. Uvidím, jestli se k tomu dostanu. Já na takový ty mordy mám teď na podzim docela náladu, ale ty psychotrilery jsou přece jenom věc, kterou tak moc nečtu. Mně stačí jako můj psychoživot, nepotřebuju to moc v knížkách, ale Rachel Abbottová mě hodně zaujala už dřív a delší dobu jsem si od ní něco chtěla přečíst, takže jsem si to vzala a řekla jsem si, že to vyzkouším a uvidím, jaký to bude. A zpátky k románům pro ženy, mám tady báječný krémek s čokoládou od Jenny Colgan, který má strašně rozkošnou obálku, doufám, že ji vidíte, tyhle ty obálky kreslené jsou prostě absolutně jako roztomilý a rozhodně zaujmou. Zaujmuly i mě a taky se to docela špatně v knihovně schání, takže jsem ráda, že jsem zrovna tuhletu knihu sehnala a měl by to být teda román pro ženy o ženě, která prodělá nějaký životní pád, přijde o práci, nedaří se jí a pak teda přijme nějakou výzvu, že se přestěhuje do jiného města, začne tam pracovat a samozřejmě jako očividně předpokládám, že to bude o tom, že najde to svoje místo k životu, tu ideální práci a k tomu ještě ideálního muže. Myslím, že tohle je taková ta kniha, kterou bychom rádi přenesli do reality a taky, že bychom chtěli najít to ideální jako místo, ideální práci, ideálního chlapa, až na to, že jako ideální je to jenom v těch románech, v praxi to takhle bohužel nefunguje, protože lidi prostě nejsou ideální, takže ani naše jako soužití a naše spolupráce ideální být nemůžou. Na to, abych si zažila něco ideálního, mám právě takovýhle knížky. Mám tady Jen si troufni od Katie McGarry. Tohle je volné pokračování nebo spin-off, nebo já nevím, prostě navazuje to velmi, velmi volně na knihu Překroč tvůj stín. Jen si troufni je takový trošku tlustější, má to přes 400 stran, což na románek pro dívky je poměrně hodně, ale Katie McGarry skvěle píše, má chytlavý styl a čte se to úplně samo. Překroč tvůj stín jsem přečetla asi za den a není to úplně taková ta klasická čistokrevná sladěrna, má to právě i takový ty jako dojemný a slzopudný části a Překroč tvůj stín jsem se fakt dojímala a myslím, že jsem si u toho i poplakala, takže jsem zvědavá, jaký bude Jen si troufni a dost se na to těším.
Tak to je všech mých pět úlovků z knihovny, není to úplně nějak hrozně pestrá hromádka. Je vidět, že nastal depresivní pochmurný podzim a že já mám chuť hlavně jako na odlehčenou literaturu a na romantiku, ale to já myslím, že mám chuť jako celoročně, ať už je podzim nebo ne. Vy mi jako vždycky dejte vědět, jestli jste nějakou z těch knih četli a jak se vám líbila, případně jestli vás něco z toho zaujalo. Tak to už je ode mě všechno, mějte se krásně, čtěte a zase se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!